15. ročník RetailConu měl exkluzivního partnera a ten partner byl Lidl. Proč vy jste se rozhodli jít na RetailCon? Chceli jsme představit naše koncepty prodejen a vlastně ty nové perspektivy, které s nimi můžete získat jako potenciální vlastník nemovitosti, to znamená, jako, kde jsme jako nájomca alebo jako prenajímatel. A jak hodnotíte letošní ročník? Byli jsme tu s kolegami vlastně z týmu Expanze, já si myslím, že jsme nabrali hodně kontaktů, hodně firm tu prezentovalo i nové technologie, takže určitě ještě následně nějaké stretnutia prebehnu a budeme se inspirovat v nějakém dalším vývoji. Já vám moc držím palce ve vašich plánech a díky. Děkujeme.